Tak je to Bugina Ládi Patočky, který se dostal teďka do vedení, teda Ládi Patočky, Standuali ho, Láďa Patočka se tady cpe párkem, nebo co tady, ne, švarcvalská šunka, takže jako výborně. Takže Standa Malej teďka. Právě uplynula 2 minuta jízdy, průběžné pořadí je následující. 2, 1, 4, 6, 5. Aktuálně ve vedení, teďka nám tam přetáhl jeden skok. Maminka Sedlička a Michal se na něj okamžitě dotáhl. Takže když se dva perou, třetí se směje a Vítěz se dostal teďka před vedoucí trojici, teďka nám tam udělal Standa Malý chybu a opět se bude rozhodovat mezi Michalem a Vítězou, takže Vítěz se zdá, že jede lehce čistší stopu než Michal. Právě uplynula 3 minuta jízdy, průběžné pořadí je následující. 3, 1, 2, 4, 6, 5. Standa Malý, přestože má velký odstup a teďka nám tam oba dva z vedoucí dvojce udělali chybu. A po této chybě odjíždí první Michal, nicméně rozestup mezi nimi je velice těsný. Vítě nám tam chybuje teďka, takže má možnost malinko podjet. Nicméně Vítě zatáhl a je prakticky zase těsně za Michalem, takže stále není nic rozhodnuto. A vypadá to, že o první a druhé místo v této finálové jízdě a teďka nám tam Vítě dělal další chybu, nicméně jeho model přistál na kolej. Na tom vysokém výskoku. Minuta jízdy. Tak, děkuju. Pořadí je následující. 1. Teďka nám tam vyrábí chybu Michal, ale tam chytě toho využívá Vítě, takže opět se nám pořadí změnilo. Vítě první, Michal druhý. Je to ta dvojice aut růžovo-bílých, který jedou těsně za sebou. Kluci si nedarují ani centimetr trati. A podíváme se, jak to vypadá na místech ostatních. Na třetím místě na odstupem nějakých 10 vteřin jezdí Standa Malý, čtvrtý nám jezdí David Otava, pátý Martin Kratina a šestý Míra Kostroum. Právě uplynula 5 minuta jízdy, průběžné pořadí je následující. 1, 3, 2, 6, 4, 5. Takže je opravdu velice těsný souboj mezi prvním a druhým. První jede Michal Bohavský, druhý Vítě Linhart. Nicméně jsem tam na tom stopu zahlédl, že Vítě se snažil před Michala dostat. Michal to pořadí na rovině, teďka nám pojela vedoucí dvojce, stále v čele na konci 6. minuty. Michal Bohavský, druhý Vítě Linhart, třetí Standa Malý, čtvrtý David Otava, pátý Martin Kratina a šestý Miroslav Kostroum. Takže teďka nám tam na konci cílové rovinky
udělá chybu Michal Blahovský, takže Vítě se nám posunul na místo první a uvidíme, jestli nevyrobí nějakou chytku a to první místo si udrží. Vedl jsem to dobře. Tak Vítě chyboval, v zápětí chyboval Michal, takže Vítě si své postavení s náskokem celé cílové rovinky udržuje. Nicméně dokonce jsou ještě celé 3 minuty, tak uvidíme, jak se bude pořadí vyvíjet dál. Teďka nám tam po cílové rovince zase udělal chybu Vítě a Michal se mu začíná přibližovat. Právě uplynula 8 minuta jízdy, průběžné pořadí je následující. 1, 2, 3, 4, 5. Právě uplynula 9 minuta jízdy, průběžné pořadí je následující. 3, 1, 2, 3, 4, 5. Takže máme půl minutu do konce. Pořadí Michal Blahovský, Vítě Linhardt, Standa Malý, David Otava, Martin Kratina a Míra Kastrou. Poslední kolo. Konec jízdy. Konec jízdy. 4, konec jízdy. 2, konec jízdy. Takže teďka nám tam v závěru vytvořil chybu ještě Vítě Linhardt, ale 1, konec jízdy. Všichni konec. Konečné pořadí této jízdy je následující.